Tak já myslím, že pan Nečas je jenom loutka na provázcích, protože v ODS rozhoduje i nadále Topolánek jako předseda strany. Nakonec dnes má jít na setkání s Fischerem o dalším pokračování Fischerovy vlády. A samozřejmě za ty nitky tahá hlavně pan Langer, který je tím, kdo rozhoduje. A pokud vezmeme i samotné vyjádření Petra Nečase o tom, kdo vlastně bude nástupcem Topolánka v případě, že by odstoupil z vedení strany, tak jednoznačně se vyjádří, že to je pan Vodrážka, takže nikde tam Nečase nenacházím.